Když milujete focení, jste ochotni dělat věci, které jsou pro ostatní nenormální. Kvůli světlu vstanete brzy ráno, jdete tam, kam by se ostatní báli. Nosíte sebou techniku, která váží kila. Když jsme na trh uvedli fotoaparáty Olympus Pen a OMD, které mají kvalitu zrcadlovky, ale rozměry a váhu kompaktu, věděli jsme, že pro mnohé to bude šok. Naším řešením je fotocihla. Revoluční fotopříslušenství, které dodá fotoaparátům Olympus Pen a OMD těžkou váhu a nepraktičnost, na kterou jste zvyklí. Navíc v designovém provedení se stylovými popruhy. Fotocihla je vysoce sofistikované příslušenství, které změní váš pohled na fotografování.